Takže čau, já jsem Gisinka a dneska jsem si pro vás připravil short life. Vlastně vůbec by vás asi ani nenapadlo, já jsem to našel náhodou na Steamu. Mufi, Maria, co jsi udělal s tím domky, když se ho převrátila? Když tak můžete odebírat, napíšu vám pod popisku videa, můžete odebírat Mínu a Mufinu, napíšu vám, jak se jmenuje, můžete dát follow na Instagram a ještě mě, takže za to budu moc rád. A vlastně náhodou jsem to našel na Steam, je zdarma, nemá skoro, má hodně málo megabajtů. Vlastně je to o tom, že vlastně to je, vlastně se to jmenuje český krátký život a my se budeme muset nějak dostat přes tyhle ty věci, například. Jo, takhle, to je novinka. A čím se skáče, to zjistíme potom. Okej. Klídku musíme, snad se vám bude tato... A jak se skáče? Ne. Počka. Já musím hrát šipkama. Ne, já to neumím šipkama. Jako skákat šipkou. Okej, no tak nějak to zkusím, nebo když tak chtěš. Ne, ale... To se nepovedlo. Trošku poopravím mikrofonu, mluvám se. Trošku musím to ovládání ještě se naučit. Protože se ještě v tom úplně nevyznám. Snad se vám tato hra bude líbit. Je trošku násilná, ano. Viděl jsem ji nedávno jednoho youtubera a přišla mi vhod sice jako ale hodně násilná, ale v pohodě. Je to ketchup, jo? Ano, je to ketchup nebo marmeláda. Ale v pohodě, jo, on spadl, tak to jsem nečekal. Rychle. Teď musíme dát opravdu pozor. Dobrý. Teď. Jo. Ne. Au. Trošku bolelo, pokud si myslíte, že ne. Já chci pro tu hvězdu. Je? Ano. Ježišmarja. Au. Nejdám. Já jsem chtěla ještě vstát, jestli třeba náhodou. Ne. Ne, to jsem nechtěl. Já nechtěl vstát, teď už sám vstával. První level a takhle to pokadíme hned. Takže rychle pojď. Počkáme. Super, jo, dobrý. Uf. Rychle, jo, yes. Dobrý. Jo, watch out, jasně, koukám si na to. Yes, máme hvězdu, jo, yes, haro, máme. Pokud vám vadí, že říkám yes, tak se za to omlouvám. Restart určitě ne, continue. Jdeme na druhý level. Zatím se mi tato hra líbí. Určitě, když tak udělám z toho třeba více dílů, třeba z toho... Když tak třeba dva, tři, za... Ne, já... Aha, já čekal, že to přežiju aspoň. Třeba já nevím, ale prostě záleží, kolik bude levelu. Nebudu to nadspávat všechno do jednoho dílu, protože nevím, jestli se vám vlastně bude i tato hra líbit. Jo, už jsem se lehl, že to půjde za mnou, vlastně tady stupka, takže jsem zapomněl úplně. Ale dobrý, v pohodě. Ok. Tak hlavně, aby nás to nepřimáčklo. Rychle. Ježišmarja, ne! Dobrý, ne. Já tam mám tu šipku nahoru a šipku dolů. Hrozně malý ty šipky. Jako, tak proto mi to jde hrozně špatně. Prostě, budu se snažit co nejvíc. Ne, to zvládnu, nebojte se. Ne, já zapomněl. Dobrý. V pohodě. Tohle je lehký.
dobrý a v klidu. Já jsem to hrál i na mobilu, ale je to hodně dlouho. Pamatuju si, jo, this way. Že jsem prostě přežil i ránu kanónem, ale tak záleží, kam mi to trefí. Na tom hodně záleží a myslím, že tuhle židle asi si máme vzít, nebo proč tu jinak by byla. Pro jistou si ji vezmem. Ježišmarja, co dělá? Proboha, jsi v pohodě. Jo. Wow, počkat. Myslím, že ta židle k něčemu je. Opravdu si myslím, že ano, takže... Ale nejsem si jistý k čemu. Jako něco si pamatuju, proto si myslím, že ta židle opravdu k něčemu je vhodná, ale opravdu si nejsem jistý. Ale myslím, že ano. Yes. Vypne, sednu. To bylo těsně. Je to druhý level, ne? Nebo kolikáci, tak jako je to v pohodě, ne? Snad. Nemusí řvat. Řekněte mi, proč řve, když jenom takhle What? Co dělá? What? Pardon, ale co to je? Dobrý, už ne. Pro boha, co se to děje? A jak chodí? Co se to stalo? Dobrý už. Jo. Ne, pro boha, v klidu. Jako docela těžce se ovládá. Já tady nechám tu židle. Jo, aha, tak ničemu nebyla, tak v pohodě. Já jsem se dostala s jiným levelem, já nevím. Snad to neřve, když tak se omlouvám. Máme třetí level. Počkat, tam je level editor. Jestli tam budeme moct vytvářet levely, tak někdy nějaký level vytvoříme. Určitě vytvoříme a tady na kompu. Ach jo. Skoč. V klidu, hlavně se nezabít o ty bodce. A ne. On to nepřeskočil. Ach jo. Jo, to je hvězda. Jít nahoru. Ne. Já to tušil, že teď zemřu. Že prostě jak padám, to byla nějaká asi velká výška, tak jsem tušil. Já zemřu. Ano. A stalo se to. A co už? Já jsem právě chtěl říct, co je nahoře. Protože jsem pak najednou slyšel nějaký poli, tak jsem chtěl radši jít a najednou prostě... Tak aspoň víte, co je nahoře. Teď! Vždyť se pořád ten zvuk přibližoval, proto jsem to utušil. Tak jo, a teď... Tak tohle bylo opravdu jako těsně, ale fakt těsně. Jo, takhle to udělej, takhle, jo, ano. Takhle to staň, ale nepadej! Jo, schoď to, dobrý. A můžem vzít tu hvězdu. Jo, máme to. Ale co je dál? To by mě taky zajímalo. Ne, to je nějaká... Jo. Ne, dobrý. Okej, nejspíš máme sednout do vozejku, tuším. Ne. Proč jsme vypadli z toho blbýho vozejku? Já bych to rád střihnul, jako opravdu bych to rád střihnul. Když tak mi opravdu napište do komentářů, jestli chcete přesně na 10 minut a se stříhama, já opravdu nevím. Že někdy se to vyplatí, ale nikdy ne. Nikdy zase i ne. Já už fakt ti nevěřil, jestli to přežiješ nebo ne, já už nevěděl, co si o tobě mám říct. Já už opravdu nevím. Protože
tenhle ten člověk je hrozně zrádný, vůbec nevíte, jestli zrovna jako přežije nebo ne, tak záleží. Ne, ne, proboha, ne, mi to zvládne, já nemůžu nasednout na to. Tak můžem restart. Ach jo, no. Protože když nemáte nohy, nemůžete skákat. A když nemůžete skákat, nemůžete naskočit do vozejku. K čemu vlastně jsou ty hvězdy? Mám pocit, že jsou k ničemu úplně jako. Ale budeme je brát, budeme když tak brát. Proboha. Ne. Příště to bude možná, sestřinama. Bože, my stihli mu dělat jenom někde 3-4 levely. Možná. Možná ani to ne. No tak! Můžeš být normální. A ne. Pojď, yes. Oh, v klidu. Tak jo. Dobrý, přeskočit. Takhle vlíst, chodit. Tohle už jsem takový menší expertík. No. Super, super, v pohodě, teď v pohodě, teď opravdu. Ne, ne, to není možný, já to neumím přeskočit. Když řeknu pravdu, na mobilu jsem to zvládal úplně v pohodě. To bylo oproti tomu, když jsou úplně easy, jako lehký, nech si říkat easy, ale prostě to bylo strašně lehký, ale opravdu šíleně, to bylo klid, strašně lehký to bylo. Ale teď to hezky přeskočil, teď jako opravdu hezky. Klidku. Naskoč. Budem se tady opravdu soustředit. Teď půjdem tryhard. A teď ještě ne. Teď. Jo. Jsme v prčicích. Vlak nám nepojede zpátky, ale proč pořádně nemůžu nastoupit do toho vlaku? Jako si mám do toho sednout, nebo já nevím. Víc na mobilu to bylo úplně v pohodě, ale tady ne. Tady to je hrozný. Mně to prostě nejde. Mluvám se, když opravdu žiju, tak opravdu, když tak se omlouvám, ale to je... Šílenost. Pojď ještě. Tenhle level opravdu musíme zvládnout. No, dobrý. Budu přitom chodit. Do prčic, sakra, už jsme byli u konce. Ne, je v tom výhodný hodně chodit, myslím. Ne stát, ale chodit. Ne, tak to bylo tak těsný. Ne, já to opravdu nedělám na schvál, já se strašně snažím, ale i to ovládání docela blbý. Čekal jsem, že bude lepší. Jo. Dobrý. Kam jedeš? Neskoč, yes, dobrý. My jsme to opravdu zvládli. Ano. Máme to, ne, už ne, to už jet nemám. Pady vláček jsem? Jo, jedu, ale padá, ne. Tam spadlo, no, nedá se nic dělat. OK. Co teď tady zbude zapas? My jsme to zvládli. My jsme to opravdu zvládli. Jako tohle jsem nečekal. Uděláme ještě poslední level v této mapě, nebo já nevím, jak bych to měl říct. Klidku, dobrý, dobrý. To nebylo tak těžký, jo.
Dobrý. Stop. Ne! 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 Já myslím, že mám jít někam jinam. Nevadí. Že jsme nevěděli, co se stane. Já opravdu nevěděl, kam mám jít. Absolutně jsem nevěděl. Je dobrý. A tady nic není ale teď. Jo, ještě musíme někam nahoru. Ne. Jo, dobrý, už jsem myslel, že zemřem, tyjo, jak skočím. Pojďte to nahoru. No. A, teď to je tady. Já už jsem se lek, že jsme to rozbili nebo něco. Pojď, pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Dobrý, zvládli jsme to. Ne. Pojď, pro boha, kolik ten člověk těch šíp vydrží v sobě. Jo, use it, ok, použijem to, ale já v čem? Se bojím, aby to... Jožiš. Dobrý. Long jump. Jo, tak to bylo, uf, dobrý. Ještě, že jsme nezemřeli. My jsme to zvládli. Někde na druhý pokus. Jo, my jsme to zvládli. OK. Že tohle to stage, nebo tenhle ten level do téhle čtyřky jsme zvládli. Já se podívám na level editor, jestli můžeme opravdu. Můžeme. Možná, ale nevím, když tak příště bychom zkusili udělat nějakou mapu. Jo, ok, takže uvidíme se příště, se uvidíme zase u dalšího videa.